Hyundai uvádí meteorologickou stanici VSC 2208 ve třech barevných variantách. Po otevření balení najdete kromě samotné meteostanice také teplotní sondu, prodloužené teplotní čidlo a návod. Pro zprovoznění systému budete potřebovat 3 tuškové baterie pro stanici a 2 mikrotuškové baterie pro sondu. Po vložení baterií ze zadní strany přístroje se tento sám aktivuje. Na zadní straně meteostanice se také nachází tlačítka pro prvotní nastavení. Podobně postupujeme také u teplotní sondy. Instalace meteostanice se neliší od instalace obrázků ve vašem interiéru. Stanici můžete buďto pověsit na stěnu pomocí hřebíčku nebo postavit na rovnou plochu pomocí stojánku. Instalace teplotní sondy je velmi podobná. Sondu můžete buďto umístit ven nebo využít kabelového čidla, které lze vystrčit ven z okna. Čidlo je potřeba zapojit do teplotní sondy, která poté signál odesílá bezdrátové stanici. Vrchní část displeje meteostanice zobrazuje vnitřní teplotu a vlhkost vzduchu a také komfort index neboli ukazatel optimálního prostředí. Pod těmito údaji najdete informaci o venkovní teplotě a vlhkosti vzduchu. O něco níže najdete minimální a maximální naměřené hodnoty obou údajů. Jedna z ikon v prostřední části displeje ukazuje aktuální počasí. Ta druhá počasí předpovídá, a to na základě tlakové tendence. Spodní část displeje slouží pro zobrazení naprosto přesného rádiově řízeného času a datumu. Tlačítka umístěná pod displejem slouží pro nastavení a ovládání funkcí meteostanice, jako například nastavení budíku či podsvícení. Nezapomeňte, že pokud si nově zakoupenou meteostanici Hyundai zaregistrujete na internetových stránkách, získáte zdarma prodlouženou 40-měsíční záruku.